Po dvouleté covidové přetržce navázala nemocnice Tišnov na tradici Dnů zdraví pro veřejnost. Lidé z Tišnovska měli v rámci prevence možnost podstoupit různé zdravotnické úkony. Akce se uskutečnila v nové budově ambulantního traktu. V jeho vestibulu nejprve zdravotničtí pracovníci seznámili příchozí s programem, ze kterého si mohl vybrat každý, co ho zajímalo. Všechny nabízené úkony byly zdarma. 3 roky se prakticky zanedbávala prevence, nebo zanedbávala. Všechny ambulance se věnovaly covidu, tak jsem měl pocit, že bude dobré udělat den zdraví, kdy lidé, kteří mají zájem, si mohou udělat základní prevenci. Zájemci si mohli nechat udělat laboratorní vyšetření krve a zjistit, jak jsou na tom s vitamínem D, glykémií, cholesterolem či s hormony štítné žlázy, jak jim funguje imunitní systém, zda nejsou chudokrevní a pro mužskou část populace byla určena speciální vyšetření v souvislosti s prevencí rakoviny prostaty. Podstoupit bylo možné i měření krevního tlaku a vnitřního tuku, anebo nutriční poradenství. Byla jsem na měření tuku, na pleti, na tlaku, na odběru krve, ještě se podívám, vitamíny, čištění rukou. Nechyběla prezentace vitamínových přípravků a léčebné kosmetiky. Lidé si mohli nechat poradit nejenom s tím, jak si správně umývat ruce, ale také se dotázat odborníků ohledně prevence proleženin a péče o ležící osoby. Svůj stánek tu měl i ošetřovatelský studijní obor při střední škole a základní škole Tišnov. Samozřejmě celý den zdraví bychom neudělali bez toho, že opravdu personál to vzal za své, pracoval na té přípravě po pracovní době a snaží se udělat maximum pro naše pacienty i pacienty z celého Tišnovska. Pokud to bude v našich silách, možná to stihneme ještě letos opakovat, protože region to určitě potřebuje.